Krásné středeční odpoledne, Kublíčkové. Krásné středeční odpoledne, husáci, husaři, husičky. Housenky. Housátka. A jak jste pochopili možná z tohoto úvodu, nebo možná z mého velmi kvalitního článku, který vyšel na Games a který obsahuje slova jako husarské kousky, případně husagedon, tak jsme nebo tady... Nebo možná taky z našeho pozadí. Kde jsou dvě husy, když se jako... Výborně. A tak nás čeká speciální long play, ve skutečnosti ovšem honk play, ve kterém budeme demonstrovat nové možnosti Untitled Goose Game, hry, která si v loňském roce vysloužila značnou oblibu na internetu a v memíscích. Především v memíscích. Má ta hra vlastně docela blbost, ale ty memísky jsou super. No ale rok se s rokem sešel a Untitled Goose Game dostala kooperativní režim a jak jistě uznáte, to prostě jsme nemohli nechat bez povšimnutí. Ne. Šárka, protože je bystré děvče, tak už před časem navrhla, že to je něco, čemu bychom se měli věnovat. A já, protože s ní rád souhlasím, tak jsem souhlasil. A? Děkuji. Tím pádem se do toho asi můžeme rovnou pustit. Já nás ještě přepnu do hry, protože... Prosím, udělej to. To by z toho lidé mnoho neměli. Prostřed. Nevím. Je to anarchie, stejně jako celý tento... Celý tento stream bude totálně anarchistický. A já mačkám buton a tím pádem jdeme asi na první save. Jdeme na to. Jdeme na to. Já už jsem stihla za ten půl rok, co jsem... Úspěšně zapomenout. Tak jsem zapomněla, jak se to ovládá. Tady je třeba press space to honk a konečně. A můžeme zmáčknout i X, abychom honkli. Ježiš, to je tak super prostě. Já jsem ta husa s divnějším zobákem, což jo, je... Já jsem ta oranžovější. Ta standardní husa. Já jsem v tom našem článku taky psal, že... Ano. Vlastně ta husa byla schopná dělat strašné věci už jako sama od sebe, sama, když tam byla v tom malém poklidném anglickém městečku. Třeba zasekávat se o kameny. Třeba. Mně se ale, mně přestává postupně fungovat ten ovladač. Což já mám použít svůj zoban a jo, používám svůj zoban. Tak. Ne, to nejsem já. Jsem to já. Já jsem to s tím divným zobákem, co teďka dělá kolečka. Jo, já jsem ta oranžovější. Jo. Ano, mám botu. Heč. To je velmi hezké. Tak, já mám tadyhle plechovku. A jdu jí hodit do rybníčka, protože jsem rád... Znečišťuješ. Přesně, rád dělám bordel v tůni. Ano. No, každopádně, ačkoliv... Mně se zase prostě pojel ten ovladač. Dobře, možná jako s tím ovládáním budeme zprvu malečko bojovat. Ale naštěstí všechno dobře dopadlo. To je součástí toho kouzla. Mě trošku líto, že nemůžeme slyšet teďka ty zvuky, ale to už je takový náš jako standardní problém. Když tak nám do chatu napište, jestli slyšíte nás, slyšíte no, ale naše honkání. Mně se pořád do pytle jako vypíná ten ovládáč. Proč se to děje? To nevím. Untitled Geese Game. Oh. Ale já bych ráda podotkla, že to studio, který tuhle hru vyvinulo, se jmenuje Housa. Ano. Což nemůže být náhoda. Hele, to je prostě úplně bizár. Možná já za tím kabelem. Polesne. Hři na mě. Honk. Honk. Tak, ty se teď můžeš vlastně podívat na seznam úkolů, který máme. Máme ho, ne, tady ne. Tady. Tady. Tudu. Takže musíme se dostat do zahrady, musíme... Pokropit zahradníka, ukrást mu klíče, donutit ho, aby si vzal slunečník. A hodit hrábě do jezera. Ano, a pak si udělat piknik. Výborně, to zní jako plán. Přesně tak. Dobrý den.
Větka nám píše, že jsme dobře slyšet a hra taky, což je rozhodně dobrá zpráva. A ty můžeš začít kropit možná, ne? Nebo já mám kropit? Hele, ne, jak chceš. On je tam ten hradník už moc daleko, ale... Tobě ten ovladač furt nefunguje? Teď už zase jo, ale... Počkej... Trochu ho jako po to a já mu štípnu ty klíče. Nebo ty mu je štípnu, už máš? Ne. Nemám. Počkej, pozmrď ho trošku, já ho... Mně se... On pozmrdil tebe v podstatě. V podstatě. No tak, brdě, jo! Jo. Ne! Ne, dobrý, bere to rádio, nebere ty klíče. Ach jo. Ale pane, to nejde. Jako zatím teda... Au. Zatím více bojujeme s technikou, než bojujeme se zahradníkem. Čekej, máš je? Máš je! Utíkej! Máme. Utíkej! Tak ho vypláš ty! Ne, mě se to vyplo! Dětko! No tak to je... Ale pane, vraťte se. Jsem si měl vzít ten druhý ovladač. Výborně, no a teď jste dostali do zahrady. Ale zamkli jsme jeho. On přileze plot a pak nám zase otevře možná. Plavala husička po Dunaji. Lys. Tak můj ovladač už přestal fungovat úplně. Ale já jdu zjistit možnosti nějakého druhého ovladače. Případně druhého kabelu, což možná bude ten podstatnější problém. Naštěstí všechno dobře dopadlo a nikomu se nic nestalo. A dostal jsi náhradní ovladač? Dostal jsem náhradní ovladač a... Já tady čekám, až se pan zahradník... Vašek se ani moc nespěčoval. Nespouzel se? Nespouzel. Hle, vypadá to, že jsi tam. Tak už? Jo. Tak, JJ Nula píše, že to vypadá, že to dnes bude napínavé. No. To každopádně, jako, jestli můžeme něco slíbit, tak to, že to dneska bude napínavý. Dáš si sandwich? Dám. Tak. Tady je někde ta pikniková deka, ne? Jo, tady. No, tady. Honk. Tak vezmeme potom kooperativně ten košík. Jo, dobře. Abychom ukázali možnosti nového updateu. Já jsem mezi tím zjistila, že se ty husičky nemůžou sobě moc vzdalovat, takže... Aha. Takže pozor. Tak, počkej, jo, takže ty jsi tamhle. Já jsem tady. No výborně. No, výborně. Geniální, počkej. Můj ohebný krk. Teď mě úplně mrzí, že naši diváci patrně nikdy neuvidí ten obrázek, který jsme vyrobili. To je pravda. Kde místo husích hlav jsou naše hlavy, ale možná je to lepší, protože... Myslím, že je to tak lepší, protože to je... Bylo to v podstatě proti přírodě. Z hororu. Ale my, když nemáme ty klíče, tak jako co budeme dělat? Jde to nějak obejít?
Nevím, možná moje můžeme přinést, nebo ty se zavěděla. Já jsem je hodila do vody. Jak vstekle nakopnul ten... Ne. To je branka do další úrovně. Ale to neřeší náš problém, že... Nemůžeš na mě vylíst a... Ne. Já nemůžu ani jako poskočit a popoletět, že bych jako přeskočila tady tu branku. On bude pán zřejmě jako teďka smutně hledat svoje klíče. Dokud nezjistí, že jsou ve vodě. Počkej, tak pojď sem, já jsem je hodila někam tady. Jo, tady, tam. Jo, tak je to dobrý. Tak mu je vrátíme. Kde je? Kdek. V chatu se objevila otázka, jestli plave košík, jo? A Miroslav Uhudák říká, že nalevo je díra v plotu, takže teoreticky... Nalevo je díra v plotu? Au. Pane, není? Ještě zkusíme napravo, to je takový čestný omyl. No, tady dět. Máš klíče, pane. Pojď. No. No, se je. On zase nechce. No, asi už prostě do té zahrady nepůjde, no. Nechce to. Čekej, tady by ale mohla. A už jde. Jo. A už no, se jde. A je tam ta díra? Není. Není. Ale bychom se tady jako protáhli. Prej, jak je ta bednička? Kde je bednička? Tady není bednička. Možná tady na druhé straně je bednička. No jo, tak jo, hele, tamhle je bednička. Bednička? Jo, tady je díra, hele. Aha! Nice! Tak to jsme mu ty klíče neměli vracet. Protože... On nejsem teď vleze, ale... Ale mohli jsme si významně usnadnit práci, protože... Co my tady vlastně potřebujeme? Všechno. Potřebujeme džem a termosku. Dobrý, já ho zdržím. Ne, ty musíš utíkat. Utíkej. Zdrhej taky. Pojď. Ne! Já vím. Dobrý, on ho teďka bude hledat. Počkej, já jdu blbě. Jdeš blbě, tady. Začíná se z toho stávat docela solidní piknik. Ještě zvu termosku. A to rádio musíme vzít taky. Mrkev. Máš chuť? Počkej. Pod čím je ten seznam úkolů? Pod tím. Mrkev, dýní, rádio a termosku. Jo, a pak ještě hrábě do toho do vody. Jo. Tak. Počkej. Vidíte? Počkej. Sebral mi mrkev, ale koupil jsem ti nějaký čas. Díky, ale ona je docela těžká. Nesmíš ho tam dole. Ne, já ho nechci přilákat. Dobrý, a mezi ti, jo, super, hele, a takže, no, jasně, odlákej ho. Já ho odlákám, počkej. No, dobře, tak jsem ho moc neodlákala, ale aspoň se dívá jenom. Ne, na tu dýni jsem vykašle, týpku. Počkej, jaká mezi tím je můj, no. Počkej, chovej se. Nekupej do mě! Mám pocit, že když jsem to hrála solo, tak buď jako i ta první úroveň byla snažší. Ne, hele, dobrý. Jo, to jde hledat mrkev. JJ se ptá, jestli koopí jenom pro dva. Ano. Mrkev. Ne! Víc mrkví. Počkej, vezmeme oba mrkev. A jedna musí vyjít. Jedna musí vyjít.
Jo, dobrý. Máš no. Čas. Tak já ještě popojdu. Dobrý. Tak, ty termosko Burjemčky. A rádio. Termosko a rádio. Termosko a rádio, dobře. A kde zůstalo to rádio? No, ono ho někam odnes. Myslím, že se z něj pouští písničky tady. Jo, tadyhle jsou. Tady. Tak. Ne, ale já nechci to bedný. Kool-Aid, Lemonade, jo. Ale ono začne hrát, jakmile já ho... Takže to bych možná nechala až nakonec. Já s ním skočím do vody. Ne. Když s ním skočím do vody, tak ono přestane hrát, když. Fakt? Jo. A je to jen. Jsem ho ponořil a má po srandě. Ne, rádio nám nebudeš brát. Přesně, jako. Žádný rádio nebude. No, hledej klíče. Prosím. Hledu šikanovat, to je. Hlavně ho odhání od té deky, tak jako trošku. Necentně aspoň. Tak, ještě termos. A piknik bude dokonán. Kde jsou ty hrábě? Hrábě tady. Jsou tady. Jo. Takže já beru termosku. Já jsem na ní zahonkala. Tak. Kde je dědek? Jo, on tě vidí. Ale to vlastně vůbec nevadí, protože zatím co tě právě. Nahání, tak... Ty no, můžeš hodit hrábě. Ne. Do! Ale dobrý, hele, spomínáme. Ale dobrý, taháš se... Get off me! Tak, hele. Ne! Ale nemáme ten piknik. Ty jsi zmizel. No, já dobrý, tady jsem. Jo. Čapni mu klíče. No, jasně. Jo. Pojď maličko blíž ke mně. Jo. Super. No, je to. Máme piknik. No a tím pádem jsme hotový, ne? Ještě potřebujeme... Kanadský pro hemrohy stamp, jasně. Jo, musíme na něj zahonkat ve správnou chvíli. A ještě to, aby si vzal ten klobouk. Protože teďka bude zadloukat tu ceduli. Tak zatluč pěkně cedule. Proč zase chce ty klíče, blbe? Ne, klíče! Kde je ten slamák? Tady. Nic se nedá, ale nějak. A to je podle mě, když zatloukáš právě tu ceduli. Že jo, musíme zařídit, aby omdlel a sebrat mu čepici a on se potom nasadí slamák. A myslím, že omdlí právě u toho zatloukání hřebíku. Kde je? Hledá klíče. Jo, vyzvednul si i hrábě. Jo. Čekaj, bring... Jo. Dobrý, to už je škrtnutý. Pome. Já jsem upustil svoje hrábě. Vůbec, když nejí... Jo, to nemá kladivo. Nemá nitičku, super. No, dobrý.
Jo, a teďka musíme sebrat tu čepici, jo. Utíkej za mnou. Dobrý, hoď mu jí do vody, to no, by mělo stačit. Ještě kousek. Tak, dobrý. Vynikající. Skvělá spolupráce. Přesně. Když nám teďka sebere piknik, teda sebere mrkev, tak už nám to piknik nezruší. A teďka se vylo slamák, takže bychom měli být hotoví a jít dál. Jo. Jo. Mayhem. Přesně. Kladivo? Pusně! Au, au, au. Pane. Dětku, koukej, mají znout. Dobrý. Dobrý, jsme pryč. Husí krasu jízda, můžeme pokračovat. Honk. Bere se kladivo sebou? Hammer time. Never tight. Ty jo, prostě peace was never an option. Tak. Nikdy. Tak kde je to dítě? Já ho jdu pozmrdit. Hej. Musíme se postarat o to, aby zakopnul, ne? Já jsem mu teďka rozvázal kaničky, jo. Takže teď mu je musíme svázat. Tak se musíme dostat do televize. Jo, jo, to bude snadný teďka takhle. Pojď dovnitř. Ženská je nějaká hrozně hustá, se mu kladivo a ukážu mi to, že to holke. Ale ten chlapeček už z té telefonní budky nikdy nevěděl. Oni ho musí, ne, oni ho musí zachránit. Oni ho musí vysvobodit, jo, tak, to, tak se stáhneme. Get low. Let's get low. Už si vzala paní to letadílko? Jo. Jo, už ho bude prodávat za nové ceny. Okay. Jsem pod stolem. Co jí máme ukrást? Něco jí všechno možný. Toothbrush, loo paper, hairbrush. Ok, takže napřed musíme sehnat teda ten košíček. Takže... Tady je košíček, přece. Takový fight prostě. Já jí můžu to rozbít, ne? Jo. Pojď sem směrem ke mně, jako jo, promiň, promiň. Protože já ji odtáhnu. Ona mě totiž odstrkuje. Tak. Odstrkuje. A já jí za trest ukradnu tady toaletní papír. Ne, dobrý, ona mě... Tě pro nás sleduje. No dívejte se na mě, paní. Já tady takhle nechám ten košíček a tady budeme prostě... Budeme nakupovat. Čekej, Lilek tam má, teda pórek, ne? Taky to má. Čekej, nebyla tam zase mrkev? Jo, fruit and veg, takže jakýkoliv. Veg. Ona se jde opravit koště, takže vlastně teďka mi hledá trochu pokoj. Přesně. Super. Co se mne vejde? Ale vejde. Tak vidíš, já ti to říkám.
Nemá ovocíčko tamhle. To nemá nějaký jablíčko. A to se dívá, pozor. Aha. Nebo pomaranče? Se bude slyšet pomaranč, ne? A zubní kartáček je kde, sakra? Zubní kartáček je nahoře, myslím. Na té poličce. Tak co brýle? Brýle nevím, jestli bude na seznamu, každopádně je chci. Brýle, myslím, že musíš vyměnit s tím klukem. Počkej, já otvírám se to. Make the boy wear the round glasses. OK, tak jo. Tak jdeme vytrestat. Jo, tak já zase udělám pár kroků. Už mu je hodil, ale ještě ho musíš vyděsit. No, já vím. Dobrý. Počkej. Rozvázat mu tu tkaníčku. Jo, to bym se všimne. Jo. Tak jo, a teďka? Jaké je své rhnem hezčí, veď? Vynikající. No a teď ho teda musíme přimět. Donutit, aby si koupila letadýlko. Doufám, že paní nám tady mezi tím nekrade náš toaleťák. Ne, zdá se, že ne. A co tohle je zubní kartáček? Asi. Ne, a nebyl tam náhodou hairbrush místo toothbrush? A hairbrush i toothbrush, myslím. Teď ne. Dobrý. Výborně. Ty krásy, to bylo úplně profi. Jo, ještě jí chvilku zaměstnávej. Dobrý, utíkej. Šárko, já bych si přál, abychom byli husy a mohli jsme toto dělat v reálném světě. Já taky, Pavel. Já taky. Případně to můžeme dělat v reálném světě i za cenu toho, že nejsme husy. Je tam toothbrush. Aha, takže to na ten brush je úplně k ničemu. A... Ne, je tam taky. Tady je hairbrush a toothbrush. Hned dva braše. No a právě, že jsem ho nehodil ani do košíka. A to nevadí, ale počítá se to, je to tak v blízkosti košíka. Cleaner a konzervu až, jo. A kde je ten zubáček? Někdo tady, ne, to je ten smeták, co jsem tady asi povídal. To není smeták. Můžeš si tady vyčistit zuby smetákem? Když jsi husa, tak ano. Konzervy jsou tady, to je easy. Mám. No. Já vím. Proč je to paní teďka? Jo. No je to náročný. A to ještě se nepokusila tomu chlapečkovi prodat jeho letadlo. Na to se těším, to je taková jako hezká scéna plná dětského pláče. Čistič. To bude takhle ta zelená věc, ne? Jo. Krásně si teďka úplně... Odlákala její pozornost. Jo. Vůbec neví. Neví, netuší. Tak. No ten kartáček, já myslím, že to bude totiž tady to na zemi za tím pultíkem, u čeho je ten otazník, když k tomu přijdeš, ale teďka, paní, leave me alone, no. Nebo a někdo třeba někde úplně jako jinde? Jakože by ten kartáček už si někdo koupil třeba, no? Pro mě je to tohleto. On je hrozně agresivní prostě. Jo.
Tak. To druhý. Jo. Ne, to je... To je kytička. Kytička. Tak kde je tady zubní kartáček? No ty potom vlastně ještě odevřeš tu garáž, že jo? A jestli tam teda není? A to je ne, ale ta garáž je... Make someone buy back their own stuff. No to bude ten kluk, co tady... To je, no. Ale garáž se pak odevře podobně, jako se odevřela ta cedule, že jo? S tím chlapíkem. Ale ten chlapeček furt hledá svoje vlastní brýle. To je blbec. A, určitě. A to jsou ty druhý, ne? To je jedno. Není. Jo, dobrý, tak, no, tak si zavaž ty peníčky. Všechno bude v pořádku. Tak no, že neme ho tamhle bábě. Jo, a ty brýle jeho jsou tady, totiž. Ha, a tady. Budeš prohrávat. Čmajs? Nazval prachy. Paráda, no. Ne, nová věc jsem si znamu. To je showkeeper in a garáž, takže jo, no, hlavně no, do garáže. Ne? Já nevím, jestli tam bude. Tak uvidíme. To úplně nevidím, člověče. Já myslím, že můžeš jít dovnitř. Takže se tady potom ne, možná rozšíří, možná ne, tak ne. Jsem bába. Ne, no teď už musíme něco vzít. Já vím, no, ale... To dítě je tady prostě úplně v šoku. A dá ti to do garáže. Do garáže. Čekej! Jo, se snažím. Že husy jsou zakázány. Ne. Hele, bábo, mám mrkev, co s tím uděláš? Aha, vemeš míč. Pojď sem. A já ti vemu jenom mrkev. Je. Ale ať hledám kartáček, kde hledám, tak to ho nevidím. Tak. No. Ne. Ale já jsem se tam zavřela taky. Co tady? Ta paní podle mě teďka bude mít jako totální trauma. Přijde tam tady. Jo, ale u popelnice si není ten kartáček, když převrátíš popelnicu. Jo, zase, že jo. Je to všechno? Myslím, že to... Znáš to ještě vysílat. Tady už je cesta dál. Jo. Tak super. Jsem zapomněl kladivo. Jo, jakože by to bylo jako taková ta... Putovní kladivo, stejně jako ten trpajzlík v Half-Lifeu. Ne, to je Left 4 Dead, myslím. Myslím, že i v Half-Lifeu. Tak já utíkám. Tak jdeme do bohatší čtvrti. Čili můžeš to hodit do studny, to je jedlo. Super. Honk. Honk. A tlumené honk. Přesně stealthy honk. Hodit do studny, no.
To asi nepojde hodně. Tady, tady po schudkách. Po schudkách, no. Hele, tady je penízek. Můžeme si něco přát. Tak si něco přejem. Tak jako... A... 3 z 10. Tak. Couldn't honk. Ha! Výborně, 10 z 10, tak. Mhm. Musíš natáhnout krk triggerem. Stále nic, tak. Tak. Zase to by měl být nějaký achievement. Tak. Přišli jsme škodit. A přišli jsme si pro vaše děti. Jo, ne, tady se vracíme totiž. Je květinka. Nebo ne? Jo, je to květinka. Ne, ne, to je mašlička. To je mašlička. A nestratilo to nějaké dítě třeba? Ne, a nemůžu si tu mašličku jako nějak... připnout? To nevím. Zastav. Ne. Mm-mm. Kolem krku, jo? No, protože tady je taková ta možnost, že ti přece uvážou tu pentli kolem krku. Jo, pak... to je pravda. A to je zrovna tady v tom, tady jsem mluvil, protože dneska tam sochá tu nějakou husu nebo něco, labuť. Ne, musíme, ne. Musíme okolo. Ty si drž pentli. Škucím tej pentli. Slin tej pentli, to je to, co jsem chtěl říct. Fuj. Myslím, jo, že jsme se stát... Jo. To probořil. Legit. Čárko, teď když máme chvíli času, máš nějaké zábavné faktoidy o husách? Husy mají... Název jsou kačeři vlastně. Proč ten pán chce mašli, kterou jsme si našli my? Nevím, je to hajzl. Tak co ne, tohleto. A on si teďka připne a bude, bude krásný. No, já měl mu fajfku. Tak jo. Máš poprdel, dětku. Kouření škodí zdraví. Tak ještě usiřnu. Čekaj, co ještě můžeme dělat? Všechno. Všechno. Celý jeho život. Vzal s námi mašli and what did it cost you? Everything. Správně, utopit fajfku. Fajfka plave. Bych ji ráda upozornila. Ne, no, ale bude navlhlá. Tak, a má po kafi, nebo po čaji. Zmohne mu tabák. Tak. To jsou tedy vlastně naše úkoly. Nevím, já teď prostě jenom zmrdím. Rozbít vázu. Dress up the bus. No to bude ta mašle. Jo, jo. Make the man go barefoot, takže mu musím vzít slippers. A až si prskne čaj. Jo. Takže, ale tím pádem... Ne! Zlej pán, zlej pán. Já chci mašlu. Ne! Hele, tak já jdu mezi tím tady vedle. Ne. Ale dobrý, on jí hodil tý paní. A to vyřeší. Na to vyzdobí husu. Na to vyzdobí mě, To je hezčí mašle, to tak paní. Otáhni tu husu. Je to vůbec, jo? To. To je asi ta drahá váza. A mě to nejde rozbít. No, protože to musí rozbít, to musí rozbít ona, no. Tak teď je to v pytli, protože tady ta husa se zasekla. Dobrý, nezasekla. Au! Tak já teďka předstírám, že jsem dedikovaná... Socha. Socha. Je very confusion. Ale vyděsila tě, víš? Fakt? No tak to je mrcha. Tak to zkustej. Yeah.
já jsem autentiš. Musíš ji schovat, asi. Já chci mašlu. Čekaj, je ty tam... Ne, já chci modrou mašlu. A červenou mašlu tak. Co mám dělat, abych jako se nalekla? Nevím, ona si toho nesmí asi všimnout, že tam jdeš. Aha. Dobře, tak se tam stoupni. Ale dostaneš červenou mašličku. A já chci taky mašličku. No tak teď se pojďme vyměnit. Tak jo, tak ji... Poutaj. No a... Honk? A dej tu vázu a já na ní kvoknu. A musíš to... Jo, dobrý. Ona je paní asi lekavá. Ne, počkej. Dej jí čas. Ne. Počkej. Najednou není lekavá, víš, jako... Tak, teď pojď okolo tebe a... Proč tam položila tu? Já nevím. No. Tak jako... to váza není rozbitá. Jo, ona nespadla na zadek. Předtím spadla na zadek totiž. Chci vyhrožovat. Bere na tebe nůžky na drůbež. Přesně, pořádný. Ha! Ale stejně nic. No tak. Třeba to není tohle váza. Myslíš, že to je ta druhá váza, co tady je? Tohle je fancy váza. A co ta... No to není váza. To není váza právě. Dobře, tak se podíváme na naše další úkoly. Musíme vyprat prádlo. V kašně předpokládám. Ale jo, tady jsou. Bereš pod prdu? Jo, kde je ta díra v potě? Já jsem ti sebral mašli. Bože můj. Jsi mi sebral mašli. Takže, no. No, tak se už mě nenajdou, no. Hele, mejdlo. A kde je ta díra? Rádi. No, díra byla tady, ale bába ji opravila, takže... Damn it. Nevím teď, jak se to... Teď... Nech mi mejdlo, bába. Takže teď máš mejdlo ty a já mám podpradu. Výborně. Ale nemáme cestu ven. Možná musíme okolo potom. Jo. Ne, tady to není. A to, já ti to možná můžu otevřít, ne? Zkus. Čekej. Ne. Nejde zase normálně, už si tadyhle. Ne. Ona to zaplatkovala. Čepštět.
Tak kde je ta díra nějaká? Za tím zvonem možná? Hele, chlápek. Jo. To bylo moc brzo asi. On nemá čaj? Make the man spit out this tea. Aha, on se musí napřed napít a potom až. Tak jo. Ach, jak jo. Si to sebere. Jo, akorát, že já už na něj nemůžu zazvonit. Znova. Někdo musí natáhnout to kladivo ještě. Dammit. Jako tady to? To předtím udělalo zvuk. Jo, ona ho natáhne. Jo. No, on se teďka napije. Ne, se už napil. Pozdě. Jasně, takže jo. Moment. No, takže teď si musí sednout. Ne, on si naleje znova. To je zvědavý čumel. Ty jsi rozbil stůl? Hm. Já ten nehlídám. Co říct jiného, než že jsem zlomocná husa? Počkej, tak teďka. Tak. Napij se. Výborně. No. Přeskočí plot? Nebo co jako? Nevím. Ale trochu mě jako vadí, že se tady nemůžeme dostat. No právě, když máme... A fancy váza prostě... Fancy váza nejde rozbít. Co je to tady? Nejde to... Tady je díra. Hele, rozumím. Ne? Ne. Nemám. Já se snažím odsud odejít, a nejde to. Jo, ona nám totiž udělala rampu z toho stolu. No, výborně. No. Čus. Jo, ale my nemáme to prádlo, co jsme chtěli. Jak můžeme tomu chlapovi sebrat ty papuče? Nemá se taky jakoby leknout a sednout si na něj. V tu chvíli mu je sebereš. Chci sebrat mojí mašli, hajzlu. A nebo ve chvíli, kdy sedí a nevidí tě? Možná? Já jsem nechala tu podprdu tady. Mě upadla. Jsou tam i fusekle? Ty podle mě nejsou aktivní, ale... Pair of socks, slipper... Jo, ale my musíme teď vyprat tu papuču. Hmm. Jo, ale musíš víš ke mně trošku, abych mohla. Takže musíme obě dvě ty... Jo. To jídlo nám taky upadlo někde se stalo. Samo je, to jídlo je, ona ho sebrala a dala ho. Zpátky na tu vanu? Zpátky na tu vanu. Taky. Akorát, že ona nás tady teďka se zabarikáduje. A vem tu druhou fusekli a já vem mu to mejdlo. A pojedeme vrchem. A pojedeme vrchem, přesně. Run. No, tak dobrý pokus, no. Ne, dobrý, ale ona teďka hledá podporu. Tak. Step by step. Až to nemáš. Nemám, ona jde se zpátky. Nice, tak a jdem. Ačko, Ačko, Šárko. Jo, držím, ne! Paní! Tak, výborně. Počkej, já nejsem výborně vůbec. Jak to, že ten chlap vidí, že mám jídlo a chce... Ne, já jsem přeskočila. Ten pán ti sebral mašli. To je hajzlo. Ale nesebral mi mejdlo a to je, oč tu běží. Já mu vyperu čepici za trest. Tak ne. Pardon, pane. Ale já ji možná musím vyprat.
Nebo ne? Ne. Ne. Ještě to druhou fusekle potřebujeme? No, to druhá fusekle je, ale někde na plotě. Tak hurá pro ně. Tak musíme vyřídit, aby byl bosky. Dobře. Tak jo, tak jdem. Ona zase opraví plot. Počkej, pověsela jí zpátky, nebo jí tam nechala ležet? Jo, pověsela jí zpátky. Tak to mám rovnou tady dírou. Jo. Pozornou. Honečka. Super. No a teď ty papuče ještě. No, já jsem progličovala. No. To je zvláštní úhel kamera, díka. Ke mně nahoru. Jo, ty už máš botu. Jo. Jo, ale já potřebuji zaplot. Jo. Jak jsi to udělal? Normálně, když sedí a čte si ty noviny, tak... Tak to jde sebrat. Do pytle, že teď nám to... Jo, jdu, ale on si namočil boty. Super. Pojď za mnou, já potřebuji tu vázu. A ono už mě drží. Ale nemůžu sakra, takže ty musíš prostě... Jsi zaseknutý? No tak pojď. Tak. Ano, teďka. Jak tam pohodil tu potvrdu. No tak jdem, že už nás mají plné zuby teda. A divíš se jim? No, já se spíš jako divím, že jsou ochotní s těma husama takhle interagovat, protože naposledy, když jsem viděl husy v volné přírodě za plotem, no, tak byly dost agresivní, syčely na mě a jako vypadaly jako pěkný zmrdi. Bude podávat bys tak tu vázu. No tak to je tragédie. Jak se jí tam snaží hodit tu podprdu? Otazník? Co to má znamenat? No. Ale on, jo, musíme mu sebrat v obě ty pantofle. No tak to uděláme jako operativně. Ano, a ty se hádají o té váze. Pane, se mě zase... Přesně, vykašli se na fusekle, hele. Pojď. Noviny. Si sedněte. On pořád myslí na ponožky. Tak asi ráda sousedce hází přes plot věci. Už zapomněl na ty ponožky? Ne. Ježišmarja, no tak moje dáme aspoň blíž, ať to trvá jako kratší dobu. Mm-hmm. Ne, protože ona tady jedna leží. Tady máte, pane. Jsem hodná musička. Jsem si do mě stukáš. No. To je jak je složil dokonce. Ještě mejdlo, ježišmarja. Pane. Co když vám to mejdlo upadne? Ve sprše? No. Namočil jste si boty, vykašlete se na to. Kde je to mejdlo vůbec, ale? Vypadlo lavičku. Upadlo vám mejdlo. Ale ohnul se pro něj zkušeně, jako člověk, který patrně už někdy Spolejte seděl. I pro mýdlo přes plot skočí. Tak. A teď? Počkej, ne, teď jo, ho ne. Dobře, teď ho mám nechat a pak mu sebereme papuče. Pak mu sebereme papuče, přesně. A musíme se... Musíš se plížit, prostě hitman style. Mhm. Krásně, jsme jako inconspicuous husy. Jo. No, přeště si noviny, bude to v pohodě. Teda, kdo dneska ještě čte noviny? Tohle není dneska. Myslím, že to jsou nějaké jako 80s, jo? Jo.
Nožku přes nožku. Tak, já teda beru... kterou? Já nic. A on jako nic, jo? Nic? To je ale blbec. Já vůbec nevím, co se stalo. Dobrý den. No. No, co, co s tou druhou nohou? Měl zobnout do palce? Neměl ani zobnout do palce. Hunkni. No. Nebo možná, když pije čaj, tak si dá druhou nohu přes nohu. Nohu přes nohu. A nevím, jestli ještě bude chtít pít čaj, potom si si ho vyplival na zem. Tak počkáme. Stal ty. To bylo moc. Příliš stal ty. Přehoď si ty nohy. Ne, ne. Tady není nic k vidění. Jak už je prostě nevím. Jo, jo, jo. Jsme ho rozbili. Ne, tady nikdo není, můžeš si dát čaj. Přesně, dej si čaj. A! Můžeš si dát čaj. Vít. Tak, a co teď? Make someone prune the praise rose. Jo, to je tady. No. A co s tím, ale? Tam jsou ty zahranické nůžky, ne? Takže my asi musíme ukrást tu ceduli. Pusto. No jo, ale jak dostaneme na tu druhou zahradu někoho jiného? Tadyhle, hele, vám. Já, ona asi neproleze, viď? Ne. Se nesmíří s tím, že... Jo, aha. What? Nebo jí to už nejde spálit? Nebo nás musí vidět, jak nesem něco jiného? No, já jsem chtěl vzít tady ten štětec. No, počkej. Pojď sem. Ale on už ty zahranické nůžky hodil zpátky. On je tady nějaký úplně ještě další třetí člověk, který byl tomu... Nevím. Když pověsil ten zákaz... Zákaz hůz? Zákaz hůz. No a nemáme prostě sebrat ten zákaz hůz. A namalovat na něj. Hele. Jo, aha. Jo, my to můžeme přetáhnout vedle. Ne. Ne. Jo, jo. Počkej, já tě usvobodím. A zkus.
Ne. Jo, počkej. No. A co tohleto? No, zkus to táhnout, jako. To nejde táhnout. Přesně. Už kolik práce a odříkání. Je to v podstatě skalp. Kam ho jde jít dál? No a kudy teď ale? Mám pocit, že musíme dál z té její zahrady. A nebo že to jde, ale ono to jde obejít okolo. Super. A tady? Něco si přeji? Smrt všem lidem, ty jo. Pytle, už jsem to. Jo, ale já nemůžu, tohle tam nepůjde hodit. Protože počkej, a když to nemůžu zvednout. Když to zvednem? Ne, to nemůžu mít dva. Tak. Tak jdeme škodit dál. Ano. To ne, musíme asi přes tu zahradu. Tak zpátky. No ale tam se... Tam se otevřela cesta dál, podle mě to hele. Jako z té její zahrady. Tam jako vzadu. Jo. Takže se musíme vrátit asi úplně... Jo, to vidírou. Oh. Už na nás radši nereaguje. Jo, no. Ale už našel svoje boty, takže pohodě. A jsou mokrý a studený. Tomu patří. Jo. Jo, takže tady nahoru, jo. Jo. Creep. No, a tady je další díra. Výborně, jdeme do interiéru. Já si jdu hrát. Tak já budu v bráně. Tak ahoj. Já nemůžu ven teďka. No dobře. Za mnou někdo vyhodil? Jo. Odporná drzost. Husám, provoz zakázán. Aha. Bez sklepa nemůžeme, to je jako... To se do hospody. Musíme do hospody. Do píčupky. Získat lidičku. Nechat kvapasu. Dostat květičku. Ukrát sklenici a hodit si do kanálu. A prostřít stůl. Mm.
Musíme mu tak ještě sebrat něco, co chce totiž. Ne, počkáme, až si sedne a pak proběhne kolem něj. To nejde, on se okamžitě jakoby zvedne a zastoupí tu cestu. Tak musíme asi tím sklepem. No, ne. Ha! Ale spadnul na břicho, ne na zadek. Ale dostali jsme se do hospody. Super. A budu stírat, z toho bude kdo. Nevím, tady bába se mě snaží zahnat. Ale utekl jsem jí pod stolem. Pán nosí krabice. Au, au, au! Kde je to lidička? Ne, to, tohle je harmonika. Já vím, říkám, kde je lidička. Tohle to máme rozbít, jo. A jak to jo? Jo, a tohle je možná ten chlapík, který ho máme. Tohle chlap má spadnutý zadek? Ne. No. Běž z jeho? Honkni teďka křížkem. Jo, hele, to, on možná, když máš tu harmoniku, jak by se mohl chleknout, běž za něj. Ne. Ne. Platící zákazník. Rasistický přístup budu sám. Můžeme prostírat ten stůl. Jo, talíř. No, ale který stůl? To je asi jedno. Potřebuje tenhle. A vždyť na to by bylo? Nebylo? Natáhneš levým triggerem hlavu. No ne, který stůl je tam? Kanál je stůl, ne, musíme něco hodit do kanálu. Ale stůl... No a na ten stůl se to hlavně jako nedá položit. Jo, takže to musí být nějaký nízký stůl. A tady je ta lodička konečně. Jo, počkej. Svíčka? Tak nevím. A to tady někde najdem. Lavičky, bába teďka. Přestaň mě.
Ha, já to vydrál. Máš lodičku? Chvíli vyplave. Jsem v té krabici, co? A ne, není, tak ta krabice má být možná ten stůl, ne? Co máme hodně do kanálu, jo. To je ta pinta. Pinta. Což je tohle. Jako kanál je tohle? Jo. Jsi si jistá? Jo. A to jako nejde bude říct. Není kanál náhodou ještě třeba tady někde venku? Otevřený kanál? Tam podívej se. Jo, hele, tady je kanál. Jo, to je ten, co je rozbitý. No, ale taky nejde otevřít. Ne? Stůl teda máme prostřed. Našla jsem svíčku. Tohle by mohl být stůl. Ale nefunguje to. Jako není to aktivní. Ne. To podle mě fakt bude ta bedna. Kterou nosí tato paní. Co je květínka? To mám plachy všem. Ne. Máme zkusit rozmrdit dozadu za branku, že tam je nějaký kotouč, co vypadá jako stůl. Což teď nejde. Ne, až půjde ta baba s tou krabicí, jo. Tak ta chodí ven. Jo, už to chápu, jo. Tak já si připravím svíčku. A tady je patřenka. Počkej, jo. Jsi to druhá husa. Já vím, já jsem myslel, že tam je vchod, tak já to jako do... Počkej. Tě nahání ženská, to se vykašli. Já chci svíčku. A teď nám uteče paní s krabicí. Neuteče. Kdo uteče, vyhraje. Já ji zdržím. Dobrý.
No. A teď utíkej. No. Utíkej! Ne! Tohle je fakt komplikovaný. Musím jí nechat to fakt odevřít. Já vím, ale... Nice, jsi tam? Ne, nejsem. No jako jsem tam, ale nemám pepřenku. Kamo! Dík. Ne, teď tady uvízneme. Neuvízneme tamhle, ještě cesta, ale... Jo, a... tohle to vypadá jako ten stůl na prostírání. Jo, jo, jo. Počkej. Pojď za mnou. Já nemůžu. Nechci se pryč. Aha. Já jsem... Můžu to nějak odevřít? Ne. Myslím, že ne. Počkej, tak pojď sem. No jak? No tady a takhle. Do té díry. Jo, do té díry. No tak to kdybych viděla předtím, no, tak... tak vezmu tu pepřenku skrz. Protože tam jsem totiž byla. No, jo, aha. Už to chápu. Hele, tady je talíř dokonce. To je dobrá zpráva. Je tady ještě něco aktivního. Toaleťák. Takhle se prostě... To no, úplně jako pán. Dobrá práce. Tak, no, takže jak je to dobrý, máme díru, takže... Počkej, tady ještě... What is this? Co to je? K čemu to je? Nevím. To je ospaděják. Ne, to je taková... Ať je cokoliv, užila jsem si s tím spoustu zábavy. No. A počkej, ještě toho stranu může mít? Slíš, to mě zastavit. Ne, to je bot. Dobře. Je to pepřenka. Myslím, že ji vrátila zpátky na ten stůl. Beru vidličku. Krása, ta bába je hrozný nezmar. Počkej, tak já půjdu pro tu svíčku, kterou jsem nechala padnout. Stolička. Stolička je aktivní. Jo, protože, no jasně, protože on si na ní bude sedat a my ji potrhneme. Jo, a proto spadne na zadek. Jo. No. Ne, moc brzo. Tak, hmolej záda. Jmenem Husan, jen to si hýr. Damn it. Dobrý, až se bude otáčet. Jasně. Ne, jasně, a vem mu ji úplně prostě. Já jsem stolička. A vy? No, dobrý. Tak. Já jsem tíhnul pepřenku. No, já jsem si všel. Tak. Příběh.
Co, a jak se to stalo? A on házel a já jsem na něj honkla. Typická husa. Ještě tady v kanál. Be awarded a flower, co to znamená? Tady je... Jo, svíce. Počkej, tak tady jsou paní. Awarded? Jo. To by nám mohly dát ony. Říkají nám, jaký jsme rastamilí husičky. Svícen. Co nám chybí? Ještě vidlička? To se tam někde válala, veď? Oni ji pak ale uklidili. Ta ležela tady na zemi. To paní je zlá. Má bez ráda husy. Ještě bylo, položil jsi to kam? Jenom na zem, ale... Akorát, že jednu tu pintu už jsme rozbili a nehodili jsme ji do kanálu. Tady bude víc určitě. No, jenom dvě jsem viděla. Že jsi místal ty. Tak, ne. Ber to. Já se snažím. Pojď za mnou. No, utíkej. Dobrý. Ne, ne, nech to mě bejt. Ne. Jo, dobrý, ber to ty. Ne. Dammit. Počkej. Počkej. Ne, já jsem jí sebral utěrku, nechci utěrku. Dobrý. Dobrý, jsi se schovej. Ne, jdou po mě úplně všichni. Počkej, až to přinese sem. Ne, chlape, ježiš, no to se vykašle. Nemáš tu vědečku? Ne, protože se ti posrala kamera a... Já vím, já jsem tady zaseknutá. Já chci jen říct, že jdu teďka po slepu. A vůbec nevím kam. Já jsem úplně dobrý, zkusíme to odznova. Pojď blíž ke mně. Jo, aha. No tak, zapomeň. Starochluch. Ne, paní zase uklidní vědličky. Přestaň. Když jsem si pásala. Tak. Jo. Teď tam můžeš. Ne. Tak. Ne, zase tě viděla. Zase mě viděla, to je... A dobrý, já teďka kvílem ze spoda. Ne. Dobrý, odlákávám je. Skvělý, skvělá práce. Ale oni mě táhnou, já se snažím. Jo, ale hele, to už je dobrý. Jo, cool. Super. Aha. Tak. Tak, ještě potřebujeme teda nůž. Ne, ten taky? Jo. Ten byl na tom stejným... Ne, ne, jo, potřebujem. Damn it. Tak. No, myslím, že dozmrdíme tuhle úroveň a budeme se muset jít chystat na Fight Club. Já nevím, jestli... Něco tak seriózního, jako je Fight Club, ještě zvládnu potom na tom řádíčku. Ty jsi mi to sebral? Ne, to jsem já. Dobrý pane. Ty
Ty jsi ta oranžovější husa, já jsem... Já na to furt zapomínám, že ty jsi červenější. Já jsem grepová husa, ty jsi pomerančová husa. A citrusy máme všichni rádi. Tak. Prostřený stůl, plný dobrého jídla. No, takže... Drop a bucket on the burly man's head, jo. No a jak to máme jako dokázat? Tady je kyblík. A sem musí přijít ten burly man. Ano. Ale no, jak ho ale přilákáme jak... sakra na tenhle ten dvorek? Což nic nemění na tom, že furt nemáme ten kanál. A on teďka hledá pintu. Tu, kterou jsme rozbili? Ale bába, tady... paní se vlní po schodech. Dobře, projďte se. Ale ať už se to víckrát nestane. Penta tady byla ještě jedna. Ale nevím, jak otevřít ten kanál. Jejku. Jo, tady je penta. Druhá. Gigi Nula říká, že to musí být fakt dobrá hospoda, když tam ty dvě dámy pořád sedí, přesto neustále kejhání. Však nám dali květinku. Přesně, to jsou jediné dvě osoby, které se za celou hru vám chovají hezky. Jinak by vás každý kope. A není divu, že potom ty husy jsou zdivočelí a páchají neplechu. Tak. Hele, co ten kanál? Protože... Já mám pocit, že to byl ten na tom dvorku. Co to je tohle za nástroj zkázy? Ne, to je muž. A to je nástroj zkázy. Tak pane, budeme kamarádi. Ne? Ježkovo zraky. No, a Pinta je v řiti. A jak chceš hodit pintu do kanálu, když je rozbitá? Ne, tak třeba se tady spolnou jako... Tady se stala taková nehoda. Jakože vždycky někdo přinese novou pintu, jo, když je rozbijem. Může být. A tak ona nemusí splnit všechny úkoly. Myslím, že musíš, ne? Já myslím, že protože ne. Musíš jich splnit prostě několik a pak se ti odevře ten... Ale ta hvězdička je vždycky jenom jako dobrovolná, ne? Ne, ta hvězdička je právě ten finální úkol. Hele, tam je, co tam je za tu žlutou dodávku odevřenou? Byla odevřená i předtím? Jo. To je ono! Ne, počkej, to je blbost. Vždyť takhle už jsme se to, ale jakože takhle by tě tam možná přenesla, že jo, do toho... To asi jo, no. Počkej, můžu udělat... Ty ve, Metal dělat. Gear Solid. Ahoj. A nemám být v té dodávce? Jo, a že prej k té krabici no. Půjde pro ceduly jako zákaz hus, takže, která je tam vzadu. Takže tam potom na ní můžeme počkat a schodit na něj tu věc. Jo. No, akorát, že je to problém jako s podstatou. Jo, dobrý. No, ale to nepotřebujeme teďka už. Lol. Ale já tam chci. Aby mě tam odnesla. Překvapení! V podstatě striptérka v dortu, jako. Ano. Akorát husa v bedně. Jo, koukej. Bedna. Co v ní asi je? I v bedna musím odnosit. Tak a ty musíš schodit ale ten kýbl, ne? No ale jo, aha, já to tady musím... je cedule. Aha, jo. To je paní rezignovala. Koukám, že několik lidí tady má trochu problémy s pohybem. Já si tě vzdaluji. A pro ten kbelík někdo musí jít, jo. Ne, počkej. Jo. Odneseme ceduly. No, jenom, že Dobře, teď spadlo na zadek hned několik lidí.
No jenže ceduly oni už odnesli, že jo, takže teď je zapotřebí. No, to... ale musíme tam pak proběhnout s tou cedulí. No, a oni po ní půjdou znova a oni po ní půjdou znova. Akorát, že ty teda musíš odlákávat a já potáhnu ceduly, protože ta cedule je takový ten předmět, který je těžký. A nemůžeš ceduly třeba strčit do té krabice a nechat se tam pronést ty sní? Takhle pokročený to asi není, co? To bylo docela fikaný. No, když jdeme, no, my víme. Jo. Ček, já ho. Krabice, pane bože. Počkej, musíme ji nechat, ať odnese tu krabici. Vítězství. Jo. Já mu budu rozvazovat kaničky. Přesně. Pojď. Teď už nás nechytí. Teď se spíš bojím, že mi chytí bába. Teď se chytím paní, no. Jo, ale tady nejsou otevřený. Jo, ty nepotřebujeme. Nepotřebujeme. Aha, paní. Jo, ona začala nosit věci z té restaurace. A co, je to pro nás problém? Ale není už. My to musíme hodit chlapovi na to. No, takže se musíme prostě přilákat. Přilákat to. Chlapa. A nevím, jak to dám. No, tak to tam, nech to tam. Pojď za mnou. A necháme se... Počkej, musí se trochu přiblížit. Jo, sorry. Necháme se nahádně dovedně. No to znamená, že zase já musím tady něco vzít, aby on mě pronásledoval, že jo? On teďka hledá svůj cedule. Takže půjde pro ní bez toho. Doufám. Pojď. Pojď za mnou. Pojď, já nemůžu. Nemůžeš. On mě ještě chytne do té naháněcí animačky, tak máš smůlu. Paní! Berto! No. Ona mi to fakt vzala? Nebo jako... Nejde to vidní vzít? Nejde no, to je stejný předmět jako třeba ten smeták, že? Prostě se za ní můžeš zachytit, ale... Agresivní teďka už tady. Takže musíme zaměstnat tu ženskou, aby pro tu dceru došel von. Nebo zkusím to fakt dostat do té krabice, ale to jako pochybuju, že půjde. No mě to neřeší ten náš problém, že jo? My tam jako dostaneme tu ceduli, to jako je jedna věc, ale my potřebujeme tam dostat toho chlapa. Okej. Nicméně, Šárko, obávám se, že náš čas se skutečně nachýlil. Zasekla. A není to tak, že když jsem položí na tu bednu, že jako se ten kanál rozbije? Jako, že pro ně to půjde? A ještě se můžeme schovat do vnitř. Tím bych asi ukončila tato ten stream.
čas tam vniknout i nudy? Asi ne. Tak pojďte, drahouškové. Tak nic. Oh. Fuck you! Ten kanál jako fakt není rozbitej? Ne. A proč je tam... Tohle to je fakt už jako... Glitchfest. Hele, já se obávám, že našemu řádění bylo učiněno přítrž. Že jsme konečně, to rozbili. Že jsme konečně našli rozbili jako... jsme svět. Takže nás... Zahodíte, prosím. Do studia. Kolik jsme prošli těch oblastí? Tři? Komplet a tady jsme teda narazili. Zasekli. Já si myslím, že jako ukázka jako operace to stejně bylo jako docela dost dobrý. A vás samozřejmě vyzýváme k tomu, abyste neodcházeli od svých přijímačů, protože již za 20 minut plus minus 20 minut začne Fight Club, ve kterém se tentokrát budeme bavit o mafii. Možná i o jiných věcech. Ale možná i o české hře roku, ale jenom možná. Která byla super. Že? Mhm. Já si to moc nepamatuju. Každopádně díky za sledování a dejte nám like a odběr a jak se to říká ještě, zvoneček, hlavně zvoneček. Aby vám neuniklo žádné naše video. Přesně tak. A my společně se s vámi uvidíme zase v pátek u dalšího longplaye Mafia. Už to nebude longplay, bude to fakt bude long. Bude to play. Fakt long. Tak jo, zatím čau. Čau.